Stále posloucháte Noty na M Rádiu, máme 21.17, no šíleně nám to letí a hlavně my se tady s Tondou zakecáváme i mimo éter, takže pak zapomínáme povídat i do éteru, ale ne, to bych nezapomněla ani náhodou. Nicméně já mám právě teď na Tondu takový dotaz, fungujete s Harleyem léta, ty sám jako muzikant funguješ léta a mě by zajímalo při současném stavu české scény. Já se tě ani nebudu ptát, co si o tom myslíš nebo nemyslíš, vy to s Harleyem táhnete, prostě pěkně úspěch máte. Tak co by si poradil začínajícím muzikantům, který prostě přemýšlejí, jestli do toho mají jít, mají si založit kapelu a mají se pokoušet rvát o nějaký ten kus úspěchu tady v tom našem českém rybníčku, tak co by si jim doporučil? Doporučil bych jim určitě za sebe to, že to má smysl, protože to stojí za to, když se to podaří a stojí to za to vždycky. Mě bavilo strašně hrát a mám tu výhodu, že prostě pro mě, jak jsem říkal, v určitý moment jsem zjistil, že chci hrát, že to je to, co mě baví, strašně jsem potom toužil a tohle, co žiju, tak v podstatě se mi plní sen, který jsem snil strašně dlouho a jsem všemu vděčnej za to, že tohleto můžu prožívat, protože je to pro mě pořád něco absolutně úžasného, takže všem lidem, kteří tohle to cítí, mají tenhle ten pocit, tak přeju to, aby se jim to podařilo a doporučuji jim zatím jít v podstatě tvrdě, ono občas je to příjemný, nepříjemný, občas samozřejmě člověk musí něco oželet, musí něco překousnout, musí být každému jasný, že to sebou, jako v podstatě asi každá věc, kterou chce člověk dělat vážně, tak samozřejmě sebou nese určitý, teď to řeknu jako hodně v úvozovkách oběti, jako myslím v oběti, takže samozřejmě je to svázané s tím, že ze začátku nebo je to prostě spousta ježdění, spousta času, že člověk nemá tady volno, že jo. Ale všechno to stojí za to. Je to strašně skvělý. Je to úžasný. Ty jsi to asi myslela tak, že jako ne, že by nad tím ty lidi měli, že by nad tím měli úplně tomu všechno obětovat. To si myslím, že tomu, kdo to myslí vážně, tak je to jasný. A je to jasný, jako jak říkám, když kluk chce hrát fotbal, tak je mu tak jasný, že když to chce dělat vážně a chce uspět, tak to musí obětovat úplně všechno. Ale podle mě doporučil bych každému hrát co nejvíc, hrát na jakýchkoliv akcích, kde to jde, všude si zahrát. Každý ten koncert je boj o každého fanouška, že jo? Každý ten koncert, všichni musí vydat v podstatě úplný maximum to, co jde, aby si získali ty posluchače. Jde o to, aby ta kapela, aby z ní šla taková energie, aby měla v sobě vůči tomu, co dělá, takovou pokoru a vůči fanouškům a svému okolí takový respekt, aby tohleto prostě v podstatě z nich šlo, aby bylo, myslím, že z každé kapely musí být cítit, že to dělá ráda, že ví, že ty lidi, kteří tam přijdou, tak je dobrý se k ním chovat a všechno pro ně udělat tak, aby si ten koncert užili, že jo, protože bez fanoušků, bez těch lidí, kteří na ty koncerty chodí, že jo, tak je to samozřejmě o ničem. Člověk si může hrát ve zkušebně, ale ten koncert je koncert a ten koncert dělají společně ty fandové a ta kapela. To, aby ten koncert zafungoval, tak je v podstatě to společný. Takže ta symbioza. Takže bych doporučil všem těm lidem, kteří chtějí to dělat vážně, aby si tohle uvědomili, aby hráli každý koncert se snažili se nahrávat písničky, kamkoliv je rozesílat, i když to 150krát nepůjde, tak po 151. to prostě může být. Vždycky to stojí za to. Každou možnost chytit za pačesy a jít za tím. Takže to jsou rady Tondy Rauhera začínajícím muzikantům, odjezdit si to, vydržet a hlavně tomu dávat úplně všechno. A jak se nám jmenuje Lennyho Krevice? Máme 21 hodin a k tomu 22 minut.